Ty jsi už Jardo říkal do nového roku, nebo ne? Asi nejsem jistý. Ne, a ne. Povídej, co nám řekneš do nového roku? Ne. Něco rozumného. Jsi velice ubohý človíček. Ne. No tak, povídej, Lucinko. Počkej, já to přistíním. Jarku, neser, do piče. Bunde, počkej, já to zkusím přištěním nějak. Tam je ale nic. To je na hovno, vole. Už. Aha, už je tam moc blete, jedno. Jenom mi co řekni. Nevím, ty jedno, cokoliv. Tak já se budu příští rok dávat. A řekneš nám něco? Jsem ve čtvrtém měsíci těhotenství. No, dobrý, tak se mějte. A co ty, co nám řekneš? Já jsem hrozně fajn, děkuji, Zdení. A nic nám nepopřeješ krásného třeba? Samozřejmě. Dobrý, tak jo, dík. A co ty? Metal! Žádný může mě vyfotit, jak fotíš. Kurva, tak já sbírám na videu, co nám ostatní... video! Jo! Jo, jsi pán. Tak to bylo přání do nového roka, a co ty? Ne! Zase... Ne! No tak, odhrál. Dva roky zahrál, zahrál. Nic nám neřekneš? To je špatné. To je velice žalostné tento rok. Co nám řekneš do nového roka? Já vím, to svítí do očí, nedeš to. Řešíme ten nový rok v míru. Žádná světová válka. Ti, co jsou prostě to válka, jsou to jsi. Hodně štěstí, lásky a... No a ochutnej, jaký jsi zvláštní černý pivo, má skoro 7%, vole, já jsem tak dobrý. Poblíž jsi z toho? Ne, mě to chutná. Měl jsem se chutná na normální pivo a i to černý je dobrý. Dobrý, že? Počkej, ti neřekl, jak se jmenuje. Novopatské Českuté, koupil ho Jirka, pán. 6,3%. Hele, cokoliv on pije, já jsi bezpečný. Poblíž se tak. To je moje. Au ne. Hej ty. Hej, ty furt nefojď, nebo tě sundám. Co nám řekneš? Krom toho, že furt otravuješ poťákem. Hej, ukáž, počkej. Hej, počkej. Počkej, nehejbej se. Hej, nehejbej se. Ty vole, ty máš díru v uchu. Ty koko. Hej, kde? Ty, hej, ne. Ty vole, já jdu radši pryč, já se bojím. Bojíš se. Mě to vyrašilo přes noc. Dáme si vodu asi, myslím. Myslíš? No, tak co nám řekneš? Neboj, všechno nejlepší. A to nemusí svítit, jestli tohle do nového roku. Vůbec, tohle jistější, a všichni se tvářili debilové aspoň. A jsou z toho nervózní, to je super. Dej, dej nebi! Já už mám bolavou. Já dneska piju. Koho? Cože? To je ale příjemné, že? Peťo! Peťo, chovej se dneska slušně. Já to nemůžu. Peťo, chovej se slušně, kurva. Já to nemůžu. Čele, no. Bude prase, že? No. Peťo, nedělej to. To. To bylo takový, to bylo moc agresivní, víš, jako dívku i to i mohlo bolet. Možná jenom dělá jako žene. Myslím, že je to možný. No. Já mu pořád říkám, že se ke mně jako k dívce musí chovat něžně, a ne jako hovado. Ty jsi hovado. Ale zase je to vtipnější, když se kurva, nešajte mi na kšiltovku, kurva. Promiň. Ale můžeš, že si chceš si upočít. Ale spocená. Hej, zvenále, ty penále. A jak si to rozmyslel, jak jsem řekl, že spocená, to mám super. Mám tě rád, kámo. Já tebe taky, kámo. Hej. Můžeš šáhnout i na mě, kdyby jsi chtěl. Můžeš mu šáhnout na kozí. No ne, ona má lepší. Ty kok, ty si děláš prdel. Až to je moc. Počkej. Ale nic jsem tam necítil. Nic jsem tam necítil. Ne, ani já ti říkám fakt, že... ne. Já nic. Já fakt nevím, však Hanička ví. Ne. Hanička ví, o čem mluvím. Je to žena. Ty, počkej, já jsem to nenatočil. Znova, já jsem to nenatočil. Tu bylo dobré, ona mu dala facku a já jsem to nenatočil. To je škoda. Já se mě fotku s Anemasem. No dobrý. Tady se nic do nového roku nedozvíme. Dobře, ještě znásilnění nebo ještěr. Znásilnění. Jo. Jiro, co nám řekneš? My si dáme pusu, můžeme. Krom focení, furt dokola, ty šucku. Dáme si pusu. Jo, to bylo tak krásné. Krásné a romantické. Přesně tak. Já jdu pokračovat. Počkej. Uní, kamaráde.
že pokračujeme. Já mám, ne počkej, takhle. Jo. Je to jedna super selfie. Co nám řeknete, holky, jednou, do nového roku? Ne, takhle. Co nám řeknete do nového roku? Ale on nás zvrčil, že? Nový rok a... Ne, něco originálního, žádný nový rok tam nepoužívejte. Penis, penis! Sorry. Ano, a Zdeňo, kurva, jak se jmenuješ, byl Marťa. Marťovi přejeme penis. Děkuji. Šťastný nový penis. Já mám super penis. A hodně alkoholu. Uka. Každopádně. Nic moc. Kurva, a co ty, Niky, máš penis? Já spíš. Jo. Ukaž. Ukaž. Ale penis. Jo, zařezaný. A co ty? Foto. Tak dva penisy za jedno. Do příštího roku. Zdeňo. No, co ty? Jak se máš? Hej, máš, viděliš to první. Mám se víc než dobře. Mám se skvěle. Mám se skvěle. Ne, mám se víc než dobře. Ne, co nám řekneš do nového roka? Do nového roka. Všem přeji hodně zdraví, štěstí. Prostě takový ty keci kolem. To je super, jak se všichni dívá někam do prdele, protože jim vadí blesk. A já všem přeju veselý banán a šťastný nový chléb. Já jsem ještě neskončil. A taky. A si všetci? Co máš všetci rádi? Na co máš všetci rádi? Co je? A taky, a všichni přijou jenom mě, protože já vstupně nic nepřiju. No, tak že? To bylo Zdena a Zdena. Ne, ne. A já jsem ten lepší. Ne, on je dobrý taky. Já jsem ještě lepší. Ne, on zdravím. Přeju ti hodně štěstí a zdraví, vole, chci ti si komínu. Ani do piče! Ale baba je komín. Ale počkáš, hej, tady se to zvrhává. Ano, ale to je hodnou sama, ale a já tam nevidím. Počkat, čekaj, já vás vezmu postupně. Radio, co nám řekneš? Co bych povedal? Máš rád svého strýce? Strýc je hustej, ty pek, on zabíjí na čistotu, ale na mýho strýce se nadej si, to je černé pivo, dobré. Nemůžu dávat, maminka zakázala, lebo jak... Hodí, šestička, zdraví, zdraví. Co? Píšu. Sám si, já vím tvoje vole, z rýžu vole, pičelina. Konský. Zdržám si pičovina z rýžu. Už buďte. Já bych si přál do novýho roku novýho dudlíka. Víš, no to je jedno. Pozor, vypadá! Ty se tváříš tak děsivě! Ty se tváříš tak děsivě! No a co jsi nám to tam říkal předtím? My? Tak mi přejem všechno nejlepší do nového roka, kamaráde. Jo. 4, 5. Kolik nás tady je moc? Zaspívejte nám něco. 22. Čemu se směješ, ne? Vánoce, Vánoce. Jo, dobrý, já tak dál držu. Drž hubu! Co chceš? Já jsem polikám, Richie. Počkej, Richie, toho si musím natočit. Richie nás opouští, což je smutný příběh. Dobrý. Richie, počkej, já si ťuknu. Na tebe, Richie, a na tvůj fucking život, vole, v nějakým debilním ostrově, nebo co to je? Polostrově. Tak polostrově, vole. Že? Panákovku, kdo z vás má. Velkou, dva ryčí, vole, neblbni, buď tady s náma, vole. Peťan, jsem myslel, že ještě, vole, jsem myslel, že se ještě k tobě nasedem do bytu, vole, my už to nestihneme asi. Tak já se... Kdy odjíždíš? No, v Praze už nejsou. Aha, kurva. Vy tady, že vole, 31. ledna jedu do Prahy. Neděl odjíždím. Kurva, ryčí, my jsme spolu taky zažili pěkných pár, vole, kalbiček, že? Tak ještě bude něco, nebo? Však já vím. Do důchodu daleko, nebo je tam, toho se nedožijem, to je v cajku. Tak já už šetřím, no. Myslím, že tam jedu, aby se... Rád se tě poznal, Richie, vole. Když máme každý jiný styl, vole, a občas si to vyčítáme, teda ty hlavně rejpeš do mě, kurva. Ty hlavně rejpeš do mě. Tak jste se dělá dobrá, prdě. Tak tě stejně mám rád, vole. A co nám řekneš do nového roku? Teď jsem mluvil jenom já, co nám řekneš ty do nového roku? Mě se jde to světlo. Já vím. To neřeš, proto se každý dívá takhle shaderem. Tak já ti budu točit takhle z boku. Ten rok byl super, tak další bude ještě lepší, jo? Ne, nebude. Bude. Ne, nebude. To není ono, odkud si zavolá záchranka. Je to vyrovnané aspoň, já jsem tak rád, že se můžu konečně dívat do světla. Tak super to světlo. Jo. Děkuji. Já jsem se radši nenadechovala.
Sony... To se vyruší. Sony Xperia, yeah. Já se vždycky nadechnu, když jdu pod vodu a... Jaká? Funguje to, M. M? Jo. No jo, už mi to vadí, takže prdele. Prodrý. Já jsem někde s tím problémem za kameru. Verča a Nikolas. Jo, čo lidé, já jsem dobrý. Ha! Neslíchané. Takové jednání nebudeme tolerovat. Pavlínka nám ještě nic neřekla. Co nám řekneš, Pavlínko, do nového roku? Ahoj. To je všechno? To je super, to je tak univerzální, ale to je univerzální. Přejeme vám všem šťastný nový rok. A to nejlepší. Píčoviny, vůbec to nejlepší. Hej, jako to říká každý. Všemka, aby nám to nejhorší. Jo! Ne, počkej, já musím nesouhlasit. Ale bylo hodně škaredý. Ale ne. A označím tam všechny Gábiny. Ještě se mu nenazvala ho. Hej, paní, já chci s tebou fotku. To já tam, já s tebou taky. Miláčku, pojď sem. A já chci paní z Blackwood Records. Jej. A to je divný. Čekaj, tak já takhle vypnu.